Zdravím vás u dnešního takového podvečerního videa. Já jsem teďka trošičku večer modelařil. Tady vidíte Monster Easy Trainer 800. A já samozřejmě jsem to letěl a nějak jsem zapomněl, že to letadlo zaprvé nemá stabilizaci, což ale samozřejmě jsem věděl moc dobře. Ale hlavně, když fouká vítr, tak to neplachtí rovně, ale může to vítr jaksi sfouknout. No a udělal jsem s tím takovou jako menší havárii, ale nic vážného. A tady vzadu jsem vlastně měl tu výškovku chycenou jenom na skelnou pásku, což ona se krásně uvolnila, ale tím, jak to spadlo takhle bokem, tak se tady v té zadní části, ono už to teďka není vidět, já jsem to opravil, ale nalomila se ta řídící plocha, ano, která je tam vlastně nalisovaná a funguje nahoru a dolů. A samozřejmě se uvolnilo křídlo, ale to jako je normální věc. No a tak jsem samozřejmě to velice rychle opravil a navíc jsem potom už to letadlo už udělal tak, aby vydrželo poněkud i horší přistání v případě potřeby. To znamená, musel jsem přilepit výškovku natvrdo, musel jsem zajistit křídla, musel jsem udělat štábní kulturu tady v kabině. A samozřejmě musel jsem podlepit spodek tak, aby když to bude přistávat i na zhoršených podmínkách, aby ten model vydržel tomu uživateli co nejdéle. A teď se na to půjdeme podívat trošku zblízka. Takže přepínám se do jiné kamery a kouknem na to. Každopádně ten materiál EPP má jednu obrovskou výhodu a to tu, že opravdu se dá slepit v podstatě na místě, pokud máte sekundové lepidlo a aktivátor. Tak pojďme na to, ukážu vám teďka na kamere, co jsem s tím všechno provedl. Takže tady, jak je to trošku takové hrbolaté, tak tady tato část se mě vlastně ulomila. Takže stačilo vzít sekundové lepidlo, prolít to aktivátorem, to chytnout a v této chvíli už to normálně funguje a není tam žádný problém. Aby to vypadalo jako nový, tak jsem vzal reflexní růžovou folii a tu jsem tady přesně takhle nařezal. Tím pádem jsem tu plochu zvýraznil, tak jak jsem to stejně udělal na křídílkách, což hrozně pomáhá, když lítáte akro nebo podobnou věc, tak vám to krásně v podstatě je vidět to letadlo na větší vzdálenost a víte, že ho máte křídlama teď k sobě anebo spodkem. No a v rámci toho designu jsem to potom vlastně udělal až takhle vlastně dopředu na čumák. Takže ve finále to letadlo potom vypadá nějak takhle, což si myslím, že není špatný a ladí to i k těm ostatním barevným kombinacím. Tak, takže to byl zadek, ale tady bylo potřeba, já jsem ho před tím crashem měl tady chycený skelnou páskou, což sice drželo, ale prostě nebylo to ono. Proto jsem vzal sekunďák a pořádně jsem to natřel. Ještě než sekunďák zaschnul, jsem to přesně umístil tak, aby to bylo v rovině a vůči křídlům v rovině a potom aktivátorem zajistil. To znamená, výškovka teď už je napevno, ale vzhledem k tomu, že to letadlo je malinký a dá se tak složený dát kamkoliv, tak bych to neřešil. Křídla, ty samozřejmě kvůli tomu, že tady máme servo, ke kterému se budu muset občas dostat, teď už ho tady zabírám, a abych případně ho mohl vyměnit, tak tady jsem křídla zajistil pouze takhle s kouskama skelné pásky a tady z druhé strany po celé délce a to křídlo teďka je napevno, vůbec se nehýbe a hlavně, když by došlo k vážnější nehodě, tak se to zase uvolní a nezlomí se to. Mimochodem, a i kdyby se to křídlo zlomilo někde tady na konci, u toho jakoby zaoblení, u toho ouška, jak já říkám, tak se to zase dá slepit. Ale při té váze toho letadla i s tou baterií, když to spadne do trávy opět, je to dost odolný. Ještě kvůli tomu, aby to vydrželo co nejdýl, jakž tak v dobrým stavu ten spodek, toto je nejvíc namáhaná část u větroňů, kdy přistáváte do trávy nebo, nedej bože, na nějakou hlínu. Takže jsem to tady vystužil skelnou páskou jednovrstvou a tady ten zadek jsem nechal na volno. I když tady by se to taky ještě mohlo zpevnit,
tady potom už to je prohnutý v rámci designu a v rámci vlastně toho celého trupu, tak tady už nám to samozřejmě nic trápit nebude. Ale tu koncovku bych možná ještě mohl taky udělat. Tak, takže to je vizuál toho letadla. A tak potom kabina ještě. V kabině máte tady jediný servo na tu výškovku, ale pak tady byla změť kabelů, jak si můžete všimnout. Tady ten napájecí byl zbytečně dlouhý, takže ten jsem takhle jakoby vzal stahovačkou, tak aby to bylo přesně na míru. Baterka se vkládá tady až do čumáku kvůli těžišti a je to na suchý zip. A dávám tu baterku na výšku a tady je potom přijímač, který je chycený tavnou pistolí a ta anténa vede dozadu do trupu. Vzhledem k tomu, že to budu lítat kolem sebe a na dohled, tak není potřeba tu anténu vytahovat ven z těla, ale i to by nebyl problém, kdybych tady v trupu udělal otvor a protáhl to ven z trupu, ale myslím, že to nebude nutný. Baterka se tady vloží a veškerou jinou kabeláž jsem takhle chytl skvělou páskou, aby se volně nehýbala, aby případně nebránila volnému pohybu toho serva. No to je všechno. Jo? Těžiště je 52 mm od náběžné hrany. To jsem si zase tady naznačil těma červenýma tečkama a na tomhle těžišti to letadlo fakt funguje jako za mě velice dobře, s tím, že si s tím těžištěm samozřejmě můžu hrát, ale tak, jak já lítám a co jsem zvyklý, tak i kvůli tomu akrorežimu to těžiště takhle nechám. A vlastně to souhlasí s tou, co bylo navrženo ve výrobě. Takže to byla jenom taková krátká ukázka toho, co jsem všecko musel udělat, aby to letadlo zase letělo. A víceméně si to letadlo nechávám, protože na dovolenou je to úplně ideální varianta. Protože já prostě sebou 1,50 m letadlo, který ještě nemůžu rozložit, si vzít sebou nemůžu. S tímhle tím se dostanu kamkoliv, jakkoliv a fakt na to nepotřebuju prostor. A můžu to vozit takhle složený. Takže to je zase další část k tomuhle letadílku. Já vám děkuji za pozornost a uvidíme se u nějakého dalšího videa.